Přátelé, tak já jsem teďka hledala, koukala Pavlínku bez zadní tlapečky a našla jsem ji tadyhle. Tadyhle jsem ji našla na zaškrabadýlky. Je to kočička, která se poměrně dobře začleňuje. Je to kočička, kterou jsme přijímali do útulku vlastně s utrženou tlapičkou. Hned nás zasáhla infekce velká útulková, karanténa, kdy jsme zjistili, že má vlastně ztrátu bílých krvinek, že má panle ukopeny a s největší pravděpodobností, protože tam hrozilo ještě vycestování těch zánětlivých buněk do rány. Ona neměla tlapičku, ale na testu se nám ta panle ukopeny ukázala, takže byť by se nenakazil nikdo další, byť by neměla za celou dobu průjem, byť by to spíše napovídalo té ráně a vycestovaným krvinkám, tak jsme museli vyčkat a prodělat tu panleukopenickou karanténu, protože kdyby náhodou se nám něco dostalo dál, tak by to byl velký průšvih. No a Pavlínka byla taková napůl, nechala se vyšetřit, napůl se nenechala vyšetřit, bylo to takový velký, měla tam kebulku, která nás opustila na té karanténě. Přitom to bylo tak obrovský, že nejdřív to s kebulkou vypadalo vážněji, pak zase s Pavlínkou a nakonec nám odešla kebulka a velký příběhy se dva začaly psát. Pavlínka je, tady se chová tak, že ona na nás nadává, tady se chová plaše. Je to zajímavé, že některé ty kočičky jsou, ale já si myslím, že jak se zvykne, tak to bude dobrý. Některé ty kočičky jsou mírnější na karanténě a horší v prostoru a obráceně. Třeba Barnabášek je opakem Pavlínky. Ten byl šílený na karanténě a v pohodě jakoby v místnosti, byť by byl opatrný. A Pavlínka zase byla, dá se říct, jakoby manipulovatelná na vyšetřovacím stole, i když ne úplně nejlépe. A tady si dává větší pozor. Byla problémová i v jídle. Někdy si něco vzala, pak zase ne. Kouká po nás, prostě zkrátka dobře. Je to kočička, která bude mít svůj vývoj a tak dále. Není vyloučený, je mladá, že nemůže do nového domova, může. Tyhle kočičky potřebují čas. A já se loučím, že jsme tady takhle jako zastrčený a my se zase ozveme s novinkami. Přátelé, ozveme se, mějte se krásně. Jsme pořád ve střehu, protože ona měla i jednou takovou jakoby tušího babečka zácpu, takže dáváme pozor, aby nebyla dehydrovaná, aby papala a tak dále. V té skupině je to jako hůře zjistíte takovýhle záležitosti ale, a tak dál, ale máme kočičku v oku a to je důležitý a já ukončím natáčení. Myslím si, že se to Pavlince úplně moc nelíbí. Naschledanou, ozveme se zase.